Takže čus lidi, já vás vítám v dalšího videa, dneska to je video ze hry Sniper Elite V2 a na minulém videu bylo dost lajků, takže určitě urobím aj další part a ještě jsem chtěl povědět, že kámoš chcel, je to jeho hra vlastně a chcel, aby jsem ho zazdílel, takže jeho kanál najdete v popisku a určitě se tam mrkněte. Volá se Alt, už jsem s ním něco let's playoval a jdeme, no. Vlastně už jsem to hrál, ale nepodarilo se mi to, takže to, tu misi restartnu. Vlastně našel jsem tam už to jedno zlato a dáme continue game, no a musím to restartnout. Tak, no. Dobře, tak jdeme. Start game. No, načti se. Jo, musím si to restartnem to. Za to se omlouvám velice. A jdeme. Jsme na začátku, vlastně tady se získává achievement. Tu vidíte jaký. No, dávaj. Tady bude vlastně taká... Tak toto. Vlastně za to jsem dostal ten achievement. Oh. Presně do hlavy. Že vystrelím vždycky, když začne ten rozhlas. A... Neučuju ten výstrel jako. Ten hlas to jako prekryje nějak. Tak. Tam vzadu jsem našel to zlato. Ale něco se dopletlo, takže jsem to musel končit, no. A to se omlouvám, no. Počkáme si na hlas. No davaj. Rychle. Musíme počkat, no. Je to velice napínavé, ale musíme počkat. Teď. Bum. Kam. Oh, presně do ucha. Tento ani neučil. Dobré. Dávaj, kde jsou ostatní? Počkej, tady budu na stráži. Jeden. Jo, tam jsou stráže. Takže moc nebudem tam killit. Ještě se rozhlednu po okolí, či tady vůbec někdo není. Tam není. Ani tam. Jsou tam strážné veže, ale nikdo tam není. Moment. Jeho odstraním. Bum. Kam? Oh, do čelustě. Ne. Oh, do zadku pěkně. No ale já jsem chtěl, když jsem vlastně už nevěděl zatím odkud do. No dobré, tak už věděl. Tak. Tak to se trošičku dosral. Ze začátku jsem normálně išel tak potichu, ale škoda, no. Jdeme. Čekat. Tady bude jeden. Ale zřejmě neví odkud. No dobře. Už to dostal. Tak. No, myslím, jo. O, přesně do hlavy. O, tak ne. Ten je ksicht, vole. Nevadí. Dobré. Tady nespí tu někdo? Asi ne. Dobré. Na věži, toho jsem už odpálil. Hen tam je. No, davaj. No, to se mi trochu nepovedlo. Ale... No, škoda, že se tam neukázalo, kde jsem ho přesně trefil. Jo, dobré. Bum. Ou. Oh. Dobré, to trošičku zabolelo. A ty odkud co jsi tu zebral? Ne. Ne, ještě jedna. Ještě jedna rana. Jo, dobrá, jsem se zlakel. Takže to nevydrží. Nevydrží to a podláhne.
Tak už nemusíme být ani v tajnosti vlastně, už tady tak nepomůže. Tak tady testuju nějakou raketu. Tak. Jdeme. Vlak, lokomotiva, Tomáš. Já tam je gulomet. A, ne. To jste měl teda šťastný. Bum. Pěkně. Tady týpku tak to roztáhli. A jdeme. Tady tenhle to jsem vlastně odpálil. Já i celý od tohoto. Od krve. Zakvackaný. Je to super, že je tady od tom snu, chlapi. Chlapi. Dobré. Teď budu v tajnosti. Tady to tady. Tady jsem vlastně našel to zlato. Přesně tady to bylo položené při tém rádiu. Škoda, no. Toto jsem odpálil. Škat, prohledám ho. No, do velrodu, tak. Tak Mission Impossible. Tak tady nebudu strážný. Já se tady podívám. Omrknu si to tady. Ne. Tady nikdo. Hen je strážný. A tam za ním, takže nebudem do něho střílet. Jenže že bys nezabil včel hen. To jo, ne, radši nebudem. Čeně. Ne, nebudem to riskovat radši. Radši ne. Tady budou ty zvuky zase. Čekat. Já zkusím jich přestřelit. Tak si otočený. Dobré, jsem toto. A já achievement jsem dostal. Jo, ten Silent but Deadly. Potichu, ale zabijácky. už jsem zjistil, co to je potichu. Jejda, ne. Já sprintujem preč. No, myslel si, že tam jsem, ale... Už nevěděl, to jsem jim utékel. Moho. Furt si to myslel. Už nemyslel. A furt myslel. Už ne, ten už ne. Ou. Přesně do vasu, ten to jel rychle. Tak. Vyříděné. Prástička je zhotovena. Hotová. Vlastně... To tady je taky to, počkej, kam mám včeli hned za těma budama. Za těma kosoštvorcema. Keď vlastně jde ten zvuk, tak můžu normálně utekat, lebo oni to neučili. Ale tady už... Pro jistotu. Ne, budeme jít velhruda. Radši jo, radši to. Tady... Tento, raketa. Nějaká výrobňa těch raket. V5, alebo jak se to jmenuje. tak tady to položíme nálož. Takže ještě třikrát. Tam je munice. Jo, tady je MP40. Že by jsem si to zebral a... Luger. Počkat, ne, já nechcem Luger. To je hlasné. A nechám si tu MP40. Přece len ty Němci to mají a můžeme si od nich zebrat náboje. Tak člověk kam? Asi sem. Tady budu další určitě. Počkat. Nic nevidíš. Tak. Co? Viděl to někdo? Jo, viděl. A viděl jich to asi dost. Bum. A dalšího headshot. Komandant. Headshot. Dobrá. Chlapi to dostali. Ho. To si radši zeberu znova.
Počkej, jejda. Kill. Dobre. Oni sú všade. To vám poviem, oni sú všade. On zmizne zrovna vtedy, keď ja dám slow motion. Dal sem slow motion a ty... aj zle. Ty sa skrieš zrovna, keď dám slow motion, že? Jej, ty budeš zase tady stonat. A ty bys ho ošetril, že jo? Ty bys ho ošetril. Zmrli. No, naposledný náboj. Dúfam, že to bude headshot, ale... O, byl tu. Naposledný náboj, a jak pěkně. Dobré. Už nikdo o ničem neví. Takže včeléky vlastně zase musím jít připevnit další nálož. Ach je, počkat, tady ho prohledáme. Jo, do MP40. Počkat, ty jsi měl, ty máš MP40. A to je jedno. Ne, já budem potichu, potichu radši. Radši potichu. Počkat, ale já jsem tady trochu ztratený. Jsem? Ne. Kam tu dám? Kam tu mám dát? Počkat, tady to prohledám. Co máš? Nic nemáš. To je zlé. Tady si to prebijem. Komandant, ten bude mít určitě něco do Velroda. Jo, dobré. To je pořád lepší tady. Sem, jo, já jsem si myslel, že mám jít sem. Ale tady určitě někdo bude. Já si to myslím, že tu někdo určitě bude. A ne, ne, dobré, tak nic, no. Dobré. Další nálož připevněná. A můžeme jít dát poslední nálož. Tak. A to je tam někde v prdeli, vzadu. Nevadí. Už tady právě, jo. Počkej, já tady jsem tu nálož připevňoval, dával. Moment. Jo, to je. Na druhé straně. Furt jich tady čujem. Těch Němců. Aha, jen tam to mám dát. Dobré. Tu to tam dát. Ale radši potichu. Raději potichu. Tak, dobré. Objektiv completed. Člověk musím nějak najít nějakého švice, alebo jak se volal ten komandant, už nevím. Pracovňu. Zřejmě nějaké dokumenty najít. Tam jsou strážní a vůbec, tady si vůbec nikoho nevšimnu, že proč, že? Počkat, čekám jako, co mám? Já jsem trošičku ztratený. Jo. 40. Ten si mě nevšimne. No, davaj. Tak. A nevěděl. Očkat. Já jich postřil, ale musu tam tre. Všecky. Tak. Je po nich. Nabijem. Dobré, zatím nic. No, davaj. Vylez. Boom, headshot. Tak. Vyřídené. Pobereme si munici. Tady jich máme až dost té munice. Tak. Děkuji vám. A jeden tu měl aj mínu. Je, vy jste ale bohatý. Čekat, ale já nevím, člověk, jak tam mám jít.
Tak další, co měl MP40, další lokomotiva. To máš. Samé tady jsou samé lokomotivy, to máš. Já nevím, já půjdeme tak to však. Zeliminujem nepřátelé. Však nejde to munice, není. Škoda. Škoda, škoda. Nůž, nedá se zevrat nůž. Jo, jen tam to je. A já se tam musím dostat asi takto po vrchu. Asi jo. Asi to tak vypadá. Ale nikdo tu není. To je dobré, to jsem asi všechno vystřelal. No. A tak ne, nemám se tam tak dostat. Ne, to se zabijem, to radši nebudem ani riskovat. Protože jen ten nic nevydrží. A toto risknem. No, vidíš, ještě jsem skočila na nějaké ty bedničky. Rychle. Tady. The scientists were nowhere to be found, but I kept looking, hoping to find some clue that would lead me to them. Tak, jdeme do toho. Takže jen toho, co nás prozradil, zabijem jak prvého. No tak, jasně, však proč ne? Restart checkpoint. Jejda. To už je trošičku, tak zabijeme toho to. Protože je přesně na mužke. Až potom toho to. Dobré. Ojej. Boom, jo. Tak, vybuchel. Bum, kam. Tak toho to pěkně prostřelilo. Ten měl na mále. Další, no za toho vasu, tak ten je úplně na mále. Ten měl přímo do hlavy. Je to co oni mají? Granáty! No, už jim to si šíme, nebo co, já nevím. Tady tanky po mně za chvíli ty vole půjdu, ne? Dobre, já by se měl utéct, lebo tady jsou ty nálože. Jo, do vás tam je. To jsou, ty vole, to už je trošičku. No to už není také lehké. Toto. Dávaj. A dorážka, dobré. Dávaj, jde striláš, hade. Ale proč jsi skoval, dobré. No, proč to prestrelilo je? Dobré, je po něm. Alarmy šílá porád, vole, to ani nemusí mít už ani potichu, protože si povede v munici. Co se dá jenom, co se jenom dá. A normálně utečen, však. Co už, to ani nemusí mít, jak už ani nejsem v tajnosti. No, kde jste? Tady, že má někdo být. Jo. Tak, dobré. Jejda. Kde je? Tam je. Bum. Dobré. Jo, tady postřílám toho. A dalšího, co postřílám. Je to co? Je tady to vybuchuje už. Dobré, tak já šprintujem. Ale jen komandantovi to nic nespraví, ten je ty vole. Chráněný. Oni už ani se nezajímají, už proč už utekají normálně. A jdeme. Už ty vole, co ty už nemůžeš, pohni si.
tady vybuchuje všecko a ty do toho ani nic jej to nedáš. Už to je trošičku těžší, ale já věřím, že to dáme. Já tomu věřím. A i tu jeho sniperskou kondičku, budeme tam. A jdeme. A jo, jsme tam, dobré. Počka, sniper. Je strašně si roztrasený, chlope. Bum, dobré. A už někdo, dobré, můžeme utíct. Albo je někdo? Není. Dobré. Jdeme, pojď. To vyutekáš. Jej, dá zas... Máme další společnost. Ještě se samopal, vole. Bum. A bum. Ne, Ale doufám, že to že ten checkpoint nebude zase... dobré. Tady ten stealth sniper ho odrovnám. Ale... A letí... Letí a... Ou. Opr... Cestu bedničku pěkně. Dobré. Tady dojde. To auto. Ani nemusíš vystupovat, už tě tam hlede. Bum. Už to letí. A... Škoda, že se tam neukázala kostra. Ne. No, na poslední náboj zase. A ještě? Už asi ne. Dobré. Počkej, na ně tu střílají, takže jsou tu. Ne, to auto je z druhé opačné strany, ta nádrž tomu. Tam jsem neměl jít. Rychle, kve, dobré. Žiješ ještě? Tam je. Pojď vylez. Tak, dobré. A... Jojo. Teho si užijem. Teho popravím. Tak, dobré. A už sprintuji preč. Rychle. Dobře. Další achievement unlocked. Se tam to vybuchuje všecko. A... Máme, continue. Nothing in our intel had indicated that Schweiger was a friendly. This made him a potential asset. I had to find him. Only one problem. Berlin wasn't a ghost town anymore. The Reds had broken through the German lines, and a tank unit was heading straight for where Schweiger was being held. The Krauts were making a stand at Museum Island. I was happy to let them rot, but helping them slow the Reds was my best chance of buying some time. My plan was an audacious one. To blow up the bridge with a shot from the top of the museum, stop the tanks dead in their tracks. Then, while the Krauts and the Ivans fought it out, I could head into town and get Schweiger. Dobře, start the game. Tak. Učili jsme proti Rusákom. Takže momentálně jsme učili proti náckům, ale proti Rusům. Takže do koho si první strelíme. Máme to na výběr toho. Asi do toho, lebo ten je nejbliž. Ale ten tam tak dobře stojí. A čekat. Boom. A letí. O, do vasu, takže ten to měl rychle. Ten nemusel ani rozmýšlet. Ten to já tež. Tak jak keby... A... Bum. A posledná rana... Nej, já jsem stěl do té bomby, že to prestřelí. Bum.
Bum. Bum. A bum. Jejda, to je trošičku... Snajperování je... O, dobré. Člověk je to je inačí. A... Letí a... Ou. Nechcel bych, au. World record, ty vole. Světový rekord. Počkat, jejda, ne. Počkat, nejdu. Ale oni jsou snipery, aj. A já jdu to furt, tak to mě kjeli, ale... Odkud jde ten, oni? To je jedno. Už letí. Ou, oh, splu, co ten se udusí. A... Ještě někdo? Ne. Aha, tam je. Je, to bylo moc vysoko. To bylo moc nízko zas. Au. Jo, dobré, včelky to snad bude. Včel to snad vyjde. O, vyšlo to, dobré. Ještě někde. Jo, tady někde střílel. Počkat. Aha, tam nad mě. Moc nízko. A, dobré. Zrovna ke tomu vystřelil, jsem vystřelil a já. O, bum. Zrovna se do toho plešaté hlavy. Dobré. Všecko. Jukneme se. Jo, všecko, dobré. Můžeme jít. Jdeme. Tak. Tento má špagina. Špagina, já si ho prohlédnem. Springfield, dobré. To jsem tam trefil, tento měl za sebou hned, tento. Ale já si ho prohlédnem. Všetci mají do toho, to do sniperky, ty vole. Tak. Jdeme si. Nebudeme už prohledávat nic, lebo se mi to moc nechce. Co? Co oni se tam jak si objavili a vůbec si nevšimnu, ty vole, že máte mrtvých kamarád, soudruhů. Jsem se říkal. Já už mě zbadal. Davaj. A ukáž. Tak, headshot, boom, přesně do oka. Jej, bota tu je. To je dobré. Tak. Jdeme. Patrně. Opatrně, ale jistě. Tady si zebereme granáty. Vždycky to se tam mám dostat? Ale jak se tam mám dostat? Tady bude... Aha, tady je sklep, no. No, co včil jsem tu? Dobré. Tak já si myslím, že tu něco... A, ano, stín. Takže... A, dva tam jsou. Se vyprávějí. Jejda. Ne, měl špagy na ten posledný had. Restart checkpoint. Počuvneme si. Parušky. Gavaria. To ze špaginem. Bum. Komu jsi ukazoval? Nevadí. Je mi to jedno. Ne, to se nechcem premenit. Tak, tomu se nejlepší. A i... Keď SP špagin má toto. Více munice, ale... To nevadí. Jejda, já jsem si tě ani nevšiml. Ale ty si tam zajdeš, takže... No problém. A... Jo, dobře, nevím, proč nestřílal. Měl se tak zachránit, ale tak...
To je jedno, čo je tank. Takže to nevieš ti nic dobrého, když ja slyším tank. Ale hrajú tu piesničky. Počkajte, ja sa k nemu priblížim. Ale ne, to není tank, to je tady táto. Ten nákloďák. Idioté, měl jsem do tebe střelicku. Jo, tady je další toto zlato. Takže jsem našel další zlato. Už druhé. Což je fajn. Tak. Trošičku jim zafarbil toto stěnu. Reichstag jsem tam čul. Tak, dobre. Jo, to tady získam novú zbraň. Mazin Nagant 1891-31. Beautiful. The Russians sure know how to make a sniper rifle. Tak. Máme ruskú Mazin Nagant. Počkaj, to nie je zlato? Ne, nie je to zlato. Tak. Čaký sa máme kam dostat? Asi ven, jo. Jo, tam čekajú na nástupišti. Jo, hen, je ich tento komisár. Škat. Po chvíľu si ich budeme sledovať. Co robia? Idú na popravu, ne? Ne. Toho musíme od... zeliminovať. Co oni si... Mňa všimli, do prdele, jak to? Co nemieli urobiť? Bum, a ešte aj druhého, jo. Upf, ten musí ta... Co, ja zase no dobre, nevadí. No neviem, co zase človeky... stalo. Zabil som dvoch, to vím. Bum, ven ten je od tých jejich hen. Červený. Krvi. Mrdí. Nedá sa tu skryť, nedá. Čiže to není na životy, lebo ja by som to ne... Nedal by som to. Bum. Headshot. Ešte tady niekde on zabiehal. Aha, oni sú tady na vrchu. Sniper. Sniper, sniperácky. Už není. Chce si nabijeme. Ačka, tam je ten posledný. Bum. Oh, tento dostal. Tak. Další. Ty co tady? Ne. Na to, tady máme Thompsona na to. Dáka máš. Myslel, že ja mám iba toto, co? Dobre. Dostali ste to obidva. Jdeme. Počkať, včil kam. Tady nieco je, počkať, mám to preskočiť? Ne. Tady gulomet. Ja sem, dobre. Sem. Ten zeskočím. Počkať, snajpry. Ten Reichstag, alebo co to tady je, čo to vôbec je Reichstag. Počkať, ale odkiaľ strieľa? Aha, hen tam je. Jo, dobre, presne. Bum, do toho sklíčka. Do toho zamierovača. Daleko hledu, no. Tak. Pripevníme bomby. Nálože teda. Tak, dávaj. Pripevni to tam. A ešte? Asi ne. Dobře. Človeky mám jak vylézt. No.
No, tak toto bude asi na dlho, no. Jejda, už sa ľahil, že spadnem. Ale asi neviem, jak mám ísť, no. Že by to prelézt na druhú stranu. Ideme po tejto trubke. Jo, myslíš, že jo. Jo, presne. Tak, tady by som to aj zatrhl, no. Dobre, no. Tak to je pre dnešek všetko. Dajte like a odber. A zatím čus.